Takže jsme v Melbourne. Ať už je to Sydney nebo Melbourne, tak snad to mě Canberry hlavního města. Je vždycky všude plno lidí. Narváno, není kde zaparkovat. Tak, já si zrovna dávám kafičko. Za 5 dolců tady. Tady je prostě všechno drahý, jo. Proto je zajímavý, jak se mi vždycky líbí, jak lidi závidí těm Čechům, co odejde do Austrálie. Jak se tady mají, jo, jasně, je tady moře, je tady lepší počasí, někdy až moc teplo, že jo, 3 dny zpátky jsme měli 50 stupňů téměř. Ale já vám můžu říct jednu věc, že to tady nemají určitě lehký. Dokoliv do Senka přijede, tak to tady nemá lehký. Ten standard, který jsme zvykli v Česku, tak ten tady určitě nebudete mít, musíte šerovat pokoje. Týden tady stojí 200 dolců a to spíte s někým, nebo sdílíte s někým barák. To znamená nějaký 4 tisíce na týden. Je pravda, že když člověk začne pracovat a vydělávat, tak to začne jít. Jo. Je to teda země nařízení a všelijakých kontrol, velkých pokut. Tady se prostě nevyplatí nic takového porušovat, jako je rychlost, jako jízda na černo, v šalině, v dalších dopravních prostředcích. Takže abyste věděli, že prostě oni tady vám umí dobře zatopit, ale když to prostě člověk nějakým způsobem pochopí a začne to dodržovat jejich pravidla. Taky klavíry, každý si může zahrát, to už asi třetí, co nejpotkal. Tak se asi tady žije dobře, no. Ale každopádně respekt všem lidem, kteří se odvážili senka dorazit a žít tady. Opustit tu komfortní zónu v Česku, i když třeba se jim tam úplně nelíbilo. Tak věřte, že ten první, druhý rok to tady mají docela těžký a ta závist není úplně na místě. Jo. Spíš určitý obdiv a respekt. Sám to musím potvrdit, protože prostě sám to tady nemám úplně nejlehčí. Vzal jsem si nějaký budget, můžu vám říct, vzal jsem si 5000 dolarů, to znamená 100 000 korun na 2 měsíce. Mám 20. a jsem tak na půlce, jo, takže prostě se tady cítím jako ten chudej známej a musím opravdu vymýšlet, kde přespím, jak to udělám, prostě improvizovat a vymýšlet každý den o to, je to větší dobrodružství, takže dávám hold všem, co tady žijí a fungují a co tady chytli. Jinak je to, myslím si, že fajnová země, jenom je potřeba si na ní zvyknout a pochopit, což je logický. Takže Češi, zdravím vás, ahoj, Michal Kubant.